Milí žáci, vítejte na dnešní video lekcii z českého jazyka a kultury pro první ročník střední školy. Tématem dnešního videa bude internet. Jmenuji se Tijana Trbojevič a budu vás dnešní video lekcii provázet. Po této video lekcii budete přizpůsobovat přízvuk a intonaci v různých komunikačních situacích, používat doporučené jazykové prostředky, připravovat a formulovat vlastní projevy, správně psát většinu známých slov, rozlišovat údaje podle důležitosti, vysvětlovat významy, výrazně číst nahlas, zjišťovat klíčové údaje a rozvíjet osobní potenciál. Ke sledování video lekce si připravte sešit, tušku a gumu nebo propisovací tušku a bělitko, tablet, mobil nebo notebook s připojením k internetu. Připomínám, že video lekci můžete kdykoliv zastavit, znovu se podívat a poslechnout, také si zapsat to, co považujete za důležité a video si znovu spustit. Může se to zdát jako banální otázka, ale nejdříve si vysvětlíme, co znamená slovo internet a jak to slovo vlastně vzniklo. Podle online slovníku cizích slov internet znamená celosvětový systém navzájem propojených počítačových sítí. Slovo internet vzniklo ze dvou slov, z původně latinské předpony inter a anglického slova net. Vzhledem k tomu, že internet spojuje množství počítačových sítí po celém světě, používá se hlavně jako komunikační kanál pro elektronické zprávy, e-maily, ale obsahuje také obrovské množství užitečných informací, které mají uloženy vlády, vzdělávací a výzkumné instituce a obchodní organizace. Kdokoliv má přístup k počítači, modemu a telefonní lince, může se na internet napojit a pak posílat elektronické dokumenty, připojit se k diskusním skupinám nebo sociálním sítím, které propojují už nesčetné miliardy uživatelů, nebo si listovat graficky bohatými stránkami World Wide Web. Koncem 60. let mělo Ministerstvo obrany Spojených amerických států obavy, že by jeho počítačová síť mohla utrpět při jaderném napadení. Kdyby došlo k porušení jednoho článku, mohl by se schroutit celý systém. Agentura pro vývoj a projekty proto vyvinula soubor počítačových protokolů Transmission Control Protocol, Internet Protocol pro řízení přenosu a vytvořila armádní síť ARPNET. Protokol dokázal posílat data různými směry, takže by data byla bezpečně doručena, i kdyby došlo ke zničení jednoho místa. Začátkem 80. let se armádní provoz v ARPNET odštěpil a zůstal po něm dnešní internet. Jeho růst nadšeně přijala akademická obec, protože v něm viděla lákavý způsob přenosu dat. Univerzity mezi sebou vybudovaly širokopásmové spoje, aby si přes protokol mohli vyměňovat data. Vládní instituce jako NASA a Ministerstvo energetiky pak připojili své sítě k internetu a nakonec se k ním přidali stovky dalších organizací z celého světa. V roce 1990 začali podnikatelé síť používat k výměně elektronické pošty a přenosu počítačových souborů. Pokud vás zajímá něco více o počátcích a vývoji internetové sítě, ráda bych vám doporučila zajímavé video na tomto odkazu. Na dalším odkazu k tomu videu si můžete spustit kvíz. Ještě se zaměříme na to, co řekl provozovatel videa. Ne všechno, co se na internetu objeví, je tak, jak to opravdu je. Což by znamenalo, že všechny informace nejsou pravdivé. Svět médií a internetu se překotně vyvíjí. Důsledkem je stále větší množství mediálních sdělení, se kterými se dennodenně setkáváme. Jak ale posoudit jejich důvěryhodnost? K
tomu nám pomôže 5 kľúčových otázek a doplňujúcich podotázek, ktoré rozvíjí schopnosť nahlížet na mediálne zdieľanie kriticky. Je to veľmi jednoduchý nástroj, ktorý sa dá použiť na textová i audiovizuálne zdieľanie a ani za niekoľk let neprestane byť aktuálnym. Ako otázky fungujú? Za každým mediálnym zdieľaním stojí konkrétni ľudia, ktorí ho vytvorili. Majú nejakú životnú skúsenosť, názor, osobní motivácie. A často pak navíc také nejakú profesní dovednosť. Žurnalistickou, marketingovou, tvorčí nebo obchodní. Informácia začne byť mediálnym zdieľaním v momente, kdy zveřejní nejaké médium. V niektorých médiích je prosazována vysoká kontrola nad vznikem a šířením zdieľaní ze strany vedení, provozovatele nebo majitele daného média. Títo lidé sledují své vlastní zájmy, nejčastěji komerční, ale i další, napríklad politické. V iných médiích je vznik a šíření zdieľaní do veľkej míry v rukou užívateľu daného média. Když víme, kdo mediálne zdieľanie vytvořil a kdo má kontrolu nad jeho vznikem a šířením, dovedeme toto zdieľanie zasadiť do širšieho kontextu a pak s nadejí pochopíme, proč vzniklo. Pokud tyto osoby svou identitu zatajují, je to výzva k ostražitosti. Mediálne zdieľanie nám niečo říká. Môže predávať fakta, vyjadrovať názory nebo propagovať, či naopak kritizovať nejaké hodnoty nebo postoje. Tvúrci zdieľaní, ktorí s námi hrajú férovú hru, by nám mieli pomôcť rozlišiť, o jaký typ zdieľaní sa jedná. Napríklad tým, že jasne oddeli spravodajství od komentážu nebo vlastný obsah od placené reklamy. Informácie obsažené ve zdieľaní pochádzajú vždy z nejakého zdroje. Příjemci zdieľaní by mieli zdroje znáť, aby mohli posúdiť ich relevanci a dôveryhodnosť. Mnohdy je dôležité to, co ve zdieľaní není. Pri jeho tvorbe totiž tvúrci musí provesť určité voľby. Nieco sa do konečného zdieľaní vešlo, nieco už ne. Pravdepodobne nezistíme, jak presne dané zdieľanie vzniklo. Môžeme ale posúdiť, jestli sa nám jeho tvúrce snaží predložiť vícero pohledu, nebo nám naopak nejakou informácii či pohled zamlčuje. Každé zdieľanie má svoju cílovú skupinu. Tvúrci sa oni snaží dozvedieť co nejvíce a týmto zistením pak prispôsobovať formu a obsah zdieľaní. Informácie čerpajú z rôznych výskumov a z analýzy našich aktivít na internetu a sociálnych sítich. Každé naše kliknutie je zaznamenáno a prozrazuje na nás i taková fakta, ktorá si niekdy sami neuvedomujeme. O tom, jaké zdieľanie k nám prostredníctvom internetu doputuje, stále více rozhodujú automatické algoritmy. Sú nastavené tak, aby sa nám zobrazovalo práve to, co nás zaujíma a co sa nám líbi. Dôsledkom je, že každý vidíme svet trochu iný. Je dôležité si uvedomiť, že rôzni ľudia vnímajú a interpretujú stejné mediálne zdieľanie rozdielne. Roli zde hrají jednak sociodemografické charakteristiky, jednak osobní skúsenosti, názory a postoje. Babička bude vnímať reportáž o druhé svetové válce inak než jej vnúčka. Informácie o korupcii politické strany spracujú rozdielne podporovatele tejto strany a jej odporci. Tvúrci mediálnych zdieľaní se svými produkty se snaží zaujmúť naši pozornosť. U internetových článkov nás lákajú napríklad výrazné titulky, ktoré slúži ako návnady, na ktoré se chytneme a klikneme. Pro dnešní dobu je nicméně typické, že síly snaha vyjadrovať co nejvíce informácií prostredníctvím obrázku a videí, protože na čtení dlouhých textů už nemáme chuť a čas.
Jak na nás videa pôsobí, záleží mimo iné na tom, jaký úhel záberu kameraman zvolil, jak natočený materiál sestrihal, nebo jaký zvuk obraz doplňuje. Výrazným prvkem väčšiny zdieľaní je zvolený jazyk. Môže byť neutrálny nebo obsahovať citovie zabarvené a hodnotíci výrazy. Stejná udalosť bude pôsobiť inak, pokud bude vypravená v první nebo ve třetí osobe. Autor môže přímo promlúvať k príjemcom zdieľaní. Oslovie, klade im otázky, vyzýva je k reakcii a podobne. Pokud si uvedomíme, jakými prostředky se tvůrci snaží zaujmout naši pozornost a vyvolat v nás nějaké emoce, budeme odolnější proti manipulacím. Zároveň také lépe oceníme kreativitu zpracování. Vznik a šíření mediálních ozdělení má vždy nějaký důvod. Mohou to být prosté osobní motivace, jako je chuť pobavit, něco sdělit, někoho vzdělávat nebo přesvědčit. Odměnou pro tvůrce pak může být dobrý pocit, popularita, spousta lajků. Jsou tu ale i další motivace, komerční zisk anebo snaha o posílení moci nebo vlivu. Když se naučíte automaticky přemýšlet nad tím, kdo má z určité informace a jejich šíření prospěch, s nadějí odhalíte cíle, kterých má dané sdělení dosáhnout. Abychom mohli používat internet, musíme mít počítač, notebook, tablet nebo smartphone, to jest chytrý telefon. Také bychom se mohli zeptat, jak funguje počítač. O tom se dozvíte na dalším zajímavém videu, ke kterému máte doplnit správné slovo do otázek. Na internetu najdete spoustu zajímavých věcí, které vás baví nebo se vám hodí do školy. Potkáváte tam kamarády, spolužáky, ale i úplně cizí lidi. Nevždy víme zcela jistě, jestli ten člověk, s kterým si píšete, je vážně ten, za koho se vydává. Musíte proto vědět, na co si dát pozor a co dělat v případě, že vás na internetu potká něco nepříjemného. Vždy je lepší vědět, co se vám může stát a jak tomu předcházet. Někdy vás může i zdánlivě neškodná věc přivést do hodně nepříjemné situace. Ale to, co je důležité, je, že vždy máte někoho, koho můžete požádat o radu a o pomoc. Rodiče, ve škole třídní učitelku nebo učitele, pedagoga nebo pedagožku, psychologa nebo psycholožku, nebo někoho dospělého, komu věříte a znáte jej nějakou delší dobu. Pro vás je tu 10 pravidel bezpečného internetu, o kterých věřím, že vám určitě pomůžou, abyste se nedostali do nepříjemné situace. Držte se zásad o bezpečnosti na internetu a zbytečně neriskujte. Pro bezpečí na internetu vám stačí dodržet jen pár důležitých, ale přitom jednoduchých zásad. 10 pravidel bezpečného internetu. Nedávejte nikomu adresu ani telefon. Nevíte, kdo se skrývá za monitorem na druhé straně. Neposílejte nikomu, koho neznáte, svou fotografii a už vůbec neintimní. Svou intimní fotku neposílejte ani kamarádovi, ani kamarádce. Nikdy nevíte, co s ním může někdy udělat. Udržujte hesla v tajnosti, nezdělujte je ani blízkému kamarádovi. Nikdy neodpovídejte na neslušné, hrubé nebo vulgární maily a vzkazy. Ignorujte je. Nedomlouvejte si schůzku přes internet, aniž byste o tom řekli někomu jinému. Pokud narazíte na obrázek, video nebo e-mail, který vás šokuje, opusťte webovou stránku. Svěřte se dospělému, pokud vás stránky nebo něčí vzkazy uvedou do rozpaku, nebo vás vyděsí. Nedejte šanci vírům. Neotevírejte přílohu zprávy, která přišla z neznámé adresy. Nevěřte každé informaci, kterou na internetu získáte. A když se s někým nechcete bavit,
ne bavte se. Na zakladje dnešnji video lekce skuste. 10 pravidel bezpečnih u internetu preloži do horvačtine. Preložena pravidla zdilajte se svimi spolužaki, aby ste je také informovali o nebezpeči, s kterým se můžete potkat na internetu. Napsat návrh, to jest námět k natáčení videa. Natočit video o nebezpeči na internetu. Posledním úkolem této video lekce je sebehodnocení. Tímto způsobem si ověřujete, co jste se naučili, co vás baví a co vás nebaví, jak jste se při práci cítili. Děkuji za vaši pozornost a těším se na další video lekce.